Tak to už je delší tady tradice, už jsem hrál vždycky s osmičkou, ale když jsem sem přišel, tak to měli starší hráči a pak jsem ji přenechal jednomu kamarádovi a Mase tehdejší mě tady nabídnul, že má šťastný číslo 14, tak jsem si vzal 14 a od té doby jsem ji nikomu už nedal. Za tu dobu, co ho mám, tak už jsem z něj stalo to šťastný číslo místo té osmičky. Za nás byla taková nejpopulárnější vždycky desítka. To měly většinou ty hvězdy v těch týmech, ale já nevím, proč jsem vždycky hrál s osmičkou. Nevím ani, kde to vzniklo, ale vždycky jsem hrál s osmičkou. Asi na mě nějakou vyšla a pak jsem si na ní zvyknul, a už jsem si ji nechal a pak jsem s ní dlouho hrál, řeknu, nevím, do 22. A pak až, když už ji měl někdo tady, když jsem přišel sem, tak jsem si musel vzít jiný číslo. Už se to jakoby pro mě vžila ta 14. A třeba například svatbu jsem měl 14.6.2014, takže určitě už jsem s ní zžitej. Myslím, že tady v Pardubicích už tu 14. nikomu nedám, dokud na to hřiště dokážu vlíct.